Zdravím vás z redakce magazínu Patriot, kde pro vás natáčíme podcast Počuní. Já jsem Jarek Baďura, šéf redaktor Patriotu a mým dnešním hostem je Jurý Tarča, 20-násobný Ironman. Dobrý den. Dobrý den. Pane Tarčo, co to je 20-násobný Ironman? To uh, udělám 20 Ironmanů po sobě a už mám to ocenění, už mám ten titul tak, 20 násobný Ironman je vlastně 20 násobek toho klasického Ironmana, který se skládá, ten klasický Ironman se skládá z plavání 3,8, pak je to kolo 180 km a pak je to běh klasický maraton 42 km. Takže já jsem to musel zvládnout naraz, první plavání 20 krát to znamenalo 76 km. Na kole jsem ujel 3000 600 km a pak jsem si obvil tenisky a uběhl jsem 844 km. <laughs> to je docela šílené. A měl jsem ještě na to limit, není to jenom, že to, ale měl jsem tam to limit měsíc, 30 dní. Vy máte 54 let, že? Ano, mám 54 let. To jsme stejně staří. Já jsem si včera na svých chytrých hodinkách poznačil, že jsem ušel 9,5 km s naším psem v lese a byl jsem na sebe poměrně pišný. To znamená, ten váš Ironman, to je nová výzva pro mě. Ale vážně, co z těch tří disciplín bylo nejtěžší na tom vašem výkonu? Na vašem výkonu, který je vlastně první v České republice, je to tak. Nikdo takový zatím tady ne. nic takového neudělal. Nikdo v České republice to neudělal. Jedna z vlastně teď na světě 29 lidí, co to udělalo. já jsem byl vlastně 25. do cíle jsem došel mm -hmm. na světě, který to zdolal tady, tuto metu. Jo, takže... Co bylo nejtěžší? Nejtěžší, každá disciplína měla svoje, že? A třeba z mě trapilo trochu blokle záda. jo. Takže s tím jsem se musel poprat. Na kole jsem měl zase problémy s počasím, protože během celou závodu panovalo pro vytrvalce nevhodné počasí, byly tropy 28 až 32 ve stínu, a pak čtyři dny v kuse nám pršelo. A hlavně déšť při, tom, při té jízdě na kole v stupních není moc, příjemné. Hmm. Jako. A když to trvá ještě tak dlouho, jako přes čtyři dny v kuse, tak je to hodně o té odolnosti vlastně. Jo. Ne o té fyzičnosti, ale o odolnosti, kdy člověk není vyspaný jo. a unavený je. Jo. Takže to, ta termoregulace hodně je jinak. Jo. Takže... Připomeňte ty časy ještě, prosím. Čas toho plavání kola i běhu? Plavání jsem plaval 48 hodin. Jo, měl jsem to i se spánkem, šel jsem dvakrát spát. To znamená, vyplavete e, v nějakém kanále, nebo kde to je? Plavali jsme na místním koupališti ve švýcarském e, Buxu, měs, městečku Bux a bylo to 50-metrová dráha a v té dráze byly dvě. V té jedné dráze jsme plavali ti rychlejší Placen bylo nás tam sedm. Jo? Takže u na jedné straně máme vyživu a tak na to občerstvení, a ty trenéry nebo ty supporty, co nás řídí, vlastně kdy máme co a jak dále. Jo? Má to nějaká pravidla, kolikrát můžete z té vody vylézt, zajít si na záchod nebo se vyspat nebo něco takového, nebo to je volné? Pravidla tam je jenom ten časový limit, tam bylo na to plavání 73 hodin, mm -hmm. že to musel člověk zvládnout a uh, taktiku si každý dělal podle sebe jak do potřeboval na záchod, jak se stravoval, každý měl svoji taktiku. A potom bylo kolo, na to, je, na to, to jste měl za jaký čas? To kolo jsem měl nějakých, teď neřeknu přesně do hodiny, ale bylo to nějak kolem 260 hodin. Takže to je nějakých 12 dní, jestli dobře no, počítám. zhruba tak 12 dní. A to funguje jak? Vedle vás jede nějaký doprovodný vůz, který sleduje, jestli... Ne, ne, ne. To, bylo, to je taky jak kdyby uzavřený Částečně uzavřený okruh. To byla cyklostezka, bylo to 9 km a vlastně byly vlastně dva nájezdy na čipy. Člověk prostě po těch 4,5 kilometrech se vlastně otočil kolem toho barelu. Mm -hmm. jo, a takže každý věděl přímo, jak, jak na tom je. Bylo to online výsledky. Takže ano. lidi z domova mě sledovali, vlastně a už o to plavání tak i na tom kole. Tam je taky nějaký limit, do kterého to musíte stihnout. No, tam, tam byl ten limit, moc jsem se na to nedíval, protože mm -hmm. já jsem na tom byl hodně dobře. Jo, takže si věřil. já jsem na tom do toho závodu šel, a i se umístit, ne, že to udělat, ale chtěl jsem být do třetího místa. A to kolo, to má stejná pravidla, jako to plavání, to znamená, můžete ho odložit, vyspat se, přesně najíst tak, se, zajít si na toaletu a tady tyhle věci. Takový systém můj, co jsem měl naplánované, že jsem vlastně nějak kolem, čtvrté, páté hodiny e, začal i, i pol spánku. No a co 90 kilometrů jsem jel, potom jsem se převlekl, najedl a zase 90 kilometrů, tak jsem jezdil do jedné hodiny. Mezi jednou a druhou jsem si dal hodinku spánku a pokračoval jsem tak až s těma mini pauzama na převlečení a na až do půlnoci. A od půlnoci jsem vlastně zase spal tak do té třetí, čtvrté Někdy do páté, do šesté, to záleželo prostě, kolik si to tělo řeklo, jak jsem byl na tom. No. Mm -hmm. Takže jste denně najel v průměru kolik, kolik hodin? Jste tak v sedle? První dní jsem, jak bylo ještě příjemné počasí, tak jsem najížděl tak 400 km denně. Mm -hmm. A jak se to zhoršilo, tak to bylo někdy 300, 350, záleželo fakt podle toho, jak, jak jsem se na tom cítil. To si dovedu představit, že to tělo bylo teda v zápřahu na tom kole. Jo, tak není to taká intenzita jízdy jak při klasickém Ironmanu, ale člověk musí prostě to, na to tělo tak naučit, a i při tom plavání, že je to takové taky jogging, taká relaxační mm. jízda, jo? A na to se musí člověk dlouho připravit trénovat to, jo. Není to, není to, v vozovkách otravné, že jezdíte na tom kole v nějakém uzavřeném okruhu, na, bazénu, v 50 se neustále otáčíte do kola. Nebylo by pro vás lepší, kdyby to, bylo, kdyby to, bylo moře nebo kanál nějaký, kdybyste plaval start cíl a to kolo taky, třeba nějaká trasa dálková tak bylo by to příjemné jako na první pohled pro lajka, ale za druhé je tam vlastně ta kontrola, člověk má to za zemí a u toho mého sportu vlastně je rozdíl mezi vrcholným sportem a tím mojím ultra je rozdíl takový, že na tady ten závod se prakticky nedá připravit. Jo? Dá se připravit na nějakou část. Já jsem před rokem vlastně jel toho desetinásobného, tak jsem plaval 38 km. Takže už to tělo vědělo vlastně, že těch 38 zvládne, tak jsem vlastně teď trénoval trošku jinak, trošku déle a už jsem měl poznatky z toho předešlého, kde jsem dělal chyby, tak jsem se na to připravil a viděl jsem vlastně, že těch 40-50 km bych měl zvládnout. A to, co je do těch 76. To, to, už je pro mě dobrodružství. Hmm. Jo? Takže tam byly prostě, jsem měl ty záda, jsem měl jo, zablokované, to mi pomhla, masážní pistol. Jo? Potom jsem, i když jsem doplňoval pravidelně energii, tak jsem 9 kilometrů před těma 76, prostě před tím cílem jsem narazil do zdi, že se mi prostě došla energie a já jsem průměrně plaval tak kolem 2 2:15 na těch 100 metrů to tempo a ne, jsem plaval přes čtyři minuty. Jo, tak, tak, dvojnásobně déle, jo? To je jako, kdybych chodil po, po dně, jo? A já jsem prostě člověk, jak je noc, je šer, prostě už si to tak neuvědomí a teď už mi bylo i divné, že ten nejslabší z naší drahý mě před, a já ho nemůžu ani chytnout se za něho do háku, tak už mi to bylo trošku divné a ten vlastně ten můj spánek, co se mnou trénuje, mě zná vlastně, jak jsem na tom a viděl, že vlastně Těch 9 kilometrů je ještě dost do cíle, takže mě vytáhal a šel jsem spát na 3-4 hodiny. Vlastně, pomohlo to? Určitě to pomohlo, protože já jsem si říkal, už jenom 9, ale těch 9 kilometrů pro mě jako, je jako není moc, ale <laughs> pro léka je to strašně moc. Jo? Je to ještě tak zhruba 4-5 hodin plavání. Jo? Pojďme k té poslední disciplíně, to je běh. Ten jste běžel kolik kilometrů a jak dlouho? Takže ten poslední e, disciplína je běh. Běžel jsem ho zhruba nějak přes 300 hodin, jo. ale neběžel jsem ho furt, jak si, člověk si řekne, že to běh, ale je to vlastně takový indiánský běh. Jo? Ze začátku prvních vlastně 84 km, ten první den jsem vlastně běžel a jenom to přezutí a občerstvení, to si odpočinu nohy, tak to jsem ještě zvládal. No ale pak už prostě ta unava, už prostě člověk už mění tu taktiku, takže třeba za hodinu běží a půl hodiny jde, aby trošku zregeneroval i ty kyčle kolena, chodidla. Jo a ještě bylo to počasí, bylo špatné, tak se člověk musel za ty ponožky hodně, aby neměl pochyře, jo, ošetřovat. Já jsem tam měl vlastně takový, krem uh, na citlivé partie a ještě jsem si to ještě přesto jsem si to pudroval ještě takovým něco, jak je zasím na dětské prdelky, jo? Hm. takže to mi hodně pomáhalo. Měl jsem proti ostatním soupeřům málo pochyzu, jako takže dva, tři, ale v se běhu mě spíš zlobilo, že jsem dostal takový silný zanět holení šlachy, mět okostnice a vlastně jsem se ráno probudil a nemohl jsem ani chodit. Jo? Takže, to jste myslel, že je konec? To jsem myslel, že je konec. Tak jsem se vedle byl, byla závodnice Líja Sterčuk a měl manžela od lékaře, tak jsem se na něho obrátil, ať se na to podívá. A on mi to zafixoval a mohl jsem s tím chodit. Takže jsem vlastně s tím chodil jeden den. Pak to trošku už přecházelo, ale ještě se nedalo běžet, tak jsem vlastně tak čtyři dny strávil chůzi, protože jsem to nechtěl vzdát. Jako, že hmm. Měl jsem časový polštář, že i kdybych to o, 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 ušel až do cíle, tak bych to zvládl. Jo, ne, že jsem klesal v tom umístění, to už prostě jsem prostě musel dělat takový ten plán B, že to prostě ne, ne, už nezávodím, ale už to chci dojít. dojít prostě. No a potom vlastně ta první žena skončila a tež je lékařka, tak se podívala na to a změnila ten, to typování za takové, že mi to zafixovalo úplně. A za jeden den, vlastně ten čtvrtý den, už na konci už jsem si mohl proběhnout 500 metrů, už jsem to přidával, už jsem se rozběhl, no a poslední dva dny už jsem to střílel vlastně tím během a takže jsem mě, měl potom naplánované První, že s tou chuzí tak do neděle, do konce neděle, že mi to tak vyjde nějak 29 dní, o jeden den dříve než limit. No a tím, že jsem se rozběhl, tak jsem vlastně skončil v cílí v pátek 8 hodin. Ta poslední disciplína nebyla na nějakém okruhu? Byl tež okruh, byl tež Taky? okruh. Kde to bylo? Kolem toho koupaliště vlastně tam bylo celé to zázemí, tam jsme měli ty stany, ty vlastně boxy. Jak když to má člověk vidí Formule 1, tak to, my jsme měli ty stany 3x3 a tam jsme měli svoje zázemí. No a jeden pro představu, jeden okruh měl kilometr 220 metrů. Takže já jsem absolvoval 592 okruhů. Hm. 591 okruhů, klasický. A ten poslední okruh, tam se dává vlajka, ten je vlastně už za odměnu a jde se do směru. S tím sabotem, to už je prostě takové, jako ta oslavná jízda, jak se říká, a ti soupeři, co jsou vlastně ještě na trati, tak vám vlastně jdou do proti a naproti a vlastně vám gratulujou, hmm. fotíme se spolu a tak dále. A ještě se čekáme v tom cíli. Vy jste řekl, co vás trápilo tělesně v těch jednotlivých disciplínách závodu. Na co člověk myslí při tom? To by mě hrozně zajímalo. A teď nemyslím třeba jenom o to fatální uvažování, jestli se na to nevyprdnout odpuštěním, ale řekněte mi, máte nějakou mantru, o které si přemýšlíte, nebo si v hlavě zpíváte, nebo co, vám letí hlavou? Je to, je to taká hra, je to taká hra, třeba z, hlavně uh, uplavání, že tam člověk nemá, nemůže se ničím vlastně kochat nebo něco, ale je to prostě, že já se vlastně ztratím někde v myšlenkách úplně. Že já to přirovnávám také jízdě do práce, kde jezdím 10 roků. Vy nasednete do toho auta a znáte ty značky, takže už je nesledujete a vlastně se ztratíte a pak se vlastně až parkujete v té práci. Aniž byste si vybavil, co jste po cestě ale viděl. v práci vlastně vy, jste, vy nějak relaxujete, přemýšlíte třeba nad práci nebo na něčím, tak já se vlastně takhle ztratím a třeba u toho plavání prvních asi 25 kilometrů jsem dělal ještě plavecké otočky, ještě mi to břicho a zada dovolilo, <laughs> tak já jsem se trošku u těch otoček prostě spozornil, abych to udělal přesně, abych to odhadl, ten abych se mohl otočit přesně, jenom tady tu otočku a pak jsem vlastně zásad, relaxoval a díval jsem se vlastně, jak je doprava a někoho se musel přeplavat, jo, a tak se zařadit nebo někoho, aby jsme se nepožduchali. Na toho kola a u toho běhu o ničem přemýšlíte? To byla volná cyklostezka, v tom Švýcarsku oni mají elektrokola i na značky, takže to elektrokolo tam třeba zjezdilo 50. Jo. A oni tam měli zajímavé dopravní prostředky, že třeba je taká rarita, tam každý den jezdilo vlastně nějaká taká maketa podobizná, já nevím, jak se to jmenovalo, modrý plamen, co na sluném jezeře udělal ten světový rekord, jo, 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 taková ta raketka. Nejrychlejší auto světa to bylo. Trojmetrová raketka, tam jezdila, prostě tam jezdil jeden pán s tým, jezdil do práce a z práce. 8 hodin ráno a to bylo <laughs> jako elektromobil. Takže tak jste se těšil na to, až ho uvidíte, jo? Zatroubil na mě, abych a taká malá špaketka projela kolem mě, jo? Takže, tam bylo takových docela zajímavých věcí, ale prostě teď my se míjíme s těma závodníkama, tak, jo, vlastně, takže jsme se furt viděli, jo? pozbuzovali jsme se navzájem. Tam je to prostě o tom, je tam také malé rivalství od těch prvních, co, co bojím, ale jinak jsme takové přátelé, vlastně během toho měsíce my jsme se dokonale poznali. U toho běhu máme čas si i povykládat, jak je v Brazílii, že tam nemají hory a <laughs> co bude, že chce se snažit co nejdřív dokončit ten závod, že se chystá do Lucernu na, tu, na, první sníh, oni tam nemají hory, takže oni vlastně po tom závodě jeli na hory a udělali si první na ledovec vlastně kuličku, takže... Kolik vás teda závodilo a kolik dokončilo ten závod? Celkově nás bylo 13, z toho byly čtyři ženy a předtím to byly jenom čtyři závody. A bylo jenom taká 60% úspěšnost. Celkově jich bylo vlastně 18 lidí, co to před náma zkoušelo. Mm. A co nastoupilo, tak už byli dva lidi, kteří to zvládli už předtím. Mm. Jo. No a nečekaně jsme to udělali všichni. Tam byl Malajzec, který. Všech 13 to doběhlo? Všech 13 jsme to zvládli. Tak teď člověk asi se lépe připravuje, nebo není taký hazarder, ale byl tam prostě taky Malajzec, co byl docela mladý kluk, kolem 30 let. To většinou dělají starší sportovci, co už mají prostě ví ty hranice, protože a jsou trpěliví. Mladý člověk, úplně mladý, oni mají nějaký ten limit, naboří ten svůj výkon, třeba ten Iron Man, ale to, co je navíc, to už je moc pro ně. Jako. Mm. Takže ten malý neměl pomalu plavat, on to ten limit tak, tak dal, na kole se hodně trapil a my jsme všichni už byli doma vlastně a, a dívali jsme si, jestli to zvládne ten limit a ono zvládl tři hodiny před koncem toho limitu, jo, takže. A když co... jsem se vás ptal, na co jste myslel, a kolikrát vám blesklo hlavou, že jste blázen a že byste toho měli nechat, protože stále ničíte zdraví a ztrácíte spousty, spousty hodin, pokud vám to blesklo jo. hlavou. Mm -hmm. Takže to, to, je také všeobecné mínění, že mi to ničí zdraví a hodně tomu věnuji. A já právě naopak si myslím, že mi to prodlužuje zdraví, kdyby mě někdo viděl jako v plavkách na bazéně, mi kdo netypne ty roky, tam plavu s plavcema. Jo, takže já třeba ten, ty tři týdny, měsíc po tom závodě se tak regeneruju, prostě ty záněty a tak dále, takže já to tělo zregeneruju a za dva měsíce jsem v také formě, že já můžu uh, prohánět vrcholové sportovce. Ne s nimi a zavodit, ale prohánět je můžu. Takže si myslím a žádné zranění prakticky si, kromě nějakých puchýřů, jo, nějakých odření nebo něco, tam třeba ještě v plavání byly také specifika boj proti chloru, že člověk, prostě ten chlor působí na to tělo strašně. A ještě jak mu mohla na ty ruce, Varhánky, že jo? No a sliznice, to trošku vybrušuje. Vybrušuje to i jazyk, takže je takový pocit, jak kdyby člověk si global jazyk, jo. Takže to jsou takové vnější vlivy, jo. Takže vám to lékaři nevymlouvají, že třeba ten běh může být, může být v tak velké míře nebezpečný na klouby třeba? Na každý závod jdu na, musím mít lékařské potvrzení. Hmm. Jo? A jinak jsme tam pod dohledem, právě jsem tam měl, ještě jsem zapomněl jednu velkou krizi a to jsme bojovali prostě, jsem po půlce závodu jsem byl první a já jsem chtěl tam ty dva soupeře, co jsme se tak přetahovali, si udělat takový menší náskok, protože jsem viděl, že jsou na tom běžecky lépe, tak jsem místo 90, tak jsem měl naraz 150 v tom vedru a už to bylo k večeru a já jsem udělal takovou blbost, že jsem si nechal, kdyby jsem se vyplachoval jsem si ústa ústní vodou. A jak člověk měl ty gely a všechno to sladké, tak dlouho jsem si to vyplachoval, abych to přebyl to sladké v ústech. A ten sapor mi tam montoval světlo a ještě jsem mu říkal <laughs> s té vody, aby mi tam dal světla. Jo? A až potom jsem vyplývil uh, tu vodu, a rychle jsem se zvedl. A tím se mi zatočila hlava. No a spadl jsem. Ale hned jsem se, jako. stal jsem takovou závrať, že se mi zatočila hlava. No. A při, při prvním takovém příznaku, takové dění, je přivolán lékař, který mě zkontroluje. Všechno bylo v pořádku. Ale zdrželo vás to. Ale pravidla jsou tam takové, že 6 hodin stop. 6 hodin stop a musel jsem po šesti hodinách, tak jsem měl na hotel, vyspal jsem se, přišel jsem po šesti hodinách, nebo po sedmi víc, já jsem prostě měl strach, člověk jel na ten hotel a říkal, teď tolik prostě sponzoři, tolik toho musím dal to teď v a tak dále, je tam ta zodpovědnost a teď by to kvůli také blbosti skončilo. No tak jsem byl nervózní, no. Ta, na druhý den mě vlastně změřili, bylo to v pořádku, Přesto, ale já jsem, no. Ale už jsem prostě měl takovou tu žlutou kartu, že vlastně kdyby už byl nějaký další naznak, tak mě stopnou. Fakt? Mhm. Takže o ten náskok jste přišel. Co? Takže jsem přišel, to se nabalilo místo 6 hodin to bylo najednou 20 hodin a prostě jsem pomaličku, než jsem to, jo, takže mi utekli. A, a já jsem prostě už tu strategii změnil, že mi to za to nestojí, abych zase něco takového nebo jsem neviděl, jestli to bylo z toho, ale prostě jsem se dlouho nenadechl a pak jsem se rychle zvedl a teď jsem se držel toho stanu těch příček a najednou jsem mi zvedl, jak kdyby se vedla podlaha. Že? A to byla chvilku a tři sekundy. A pak jsem se hned jako dal dohromady, ale prostě bylo to tam prostě vedro, všechno, nevyspánost, to se dalo dohromady. A... A ta moje otázka, jestli jste to chtěl zabalit v nějakém okamžiku toho závodu, že se si říkal, a... že stačí. Hmm hlava je největší soupeř tady toho. Jo. A většinou to tak bývá, že u plavání už to začne, tak když už je takový ten první, ten, tak teď u mě to bylo, vždycky se to prodlužuje. Jak člověk je už zdatnější, ta vrtrovalost, když, když to, to bylo... přichází později. bylo to po pěti kilometrech, po deseti a teď to bylo tak po patnácti, že? A jsem si to řekl a člověk už nemyslí, kolik má před sebou kilometrů a já vždycky do prvního jídla a tak dále, že teď si udělám 10 kilometrů a pak další 10 a... ale bojuje s tím, bojuje s tím. Ale většinou hned tu hlavu naladím na něco. Dokážete to oblbnout, jo, toho ďábla? Dokážu. No, já to mám tak, někdo myslí na pozitivní věci a já zase v těch kritických myslím na negativní věci, co se mi stály v životě, Prostě nějaká. Prostě, příkoří? E, příkoří, prostě takové, no takže to mě nejvíc nakopne. <laughs> když to jako překonám. Jo jo, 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 jo. Taká ta nespravedlivost, když si myslím, že se mi stála nebo něco, tak tady toto mě dostane, jako takhle, jo. Byl jste, nebo cítil jste, že jste zavázán třeba těm sponzorům nebo těm podporovatelům? Byl to taky jeden z důvodů, prostě si řekl, nesmím to zdát, protože těm lidem něco dlužím, podporovali mě, pomáhají mi. To jsem takhle chtěl. To je prostě ta moje taktika, co mě žene dopředu, je, že prostě při těch závodech, jak byli menší, tak jsem si to financoval sám. A vlastně tím, že tady tyto závody jsou už půl měsíce, měsíc, tak tam už potřebuji víc peněz a to už nezvládnu bez sponzoru, tak jsem prostě musel být mediálně. Takže jsem na Facebooku, na Instagramu a hmm. mám svůj web a navazuju na to lidi. Že? Čím víc lidí o mě ví, tím víc se a tak dále. A tím si vlastně na sebe dělám takový svůj bič, jak kdyby. Je, a, čím, a prostě člověk už při tom tréninku ráno se mu nechce, ale má tak, takovou tu zodpovědnost, že stane, že je prostě zlužka a jde v dešti běhat a tak dále. Takže to je taky můj bíč na, na, to. Do toho závodu se může přihlásit kdo? Do toho závodu se může přihlásit, doma Ironman do dvou roku minimálně splněného. A musí mít potvrzení od lékaře. A ještě tam je jedna podmínka, ale záleží u jak to dá pořadatel, u těch sportovních, těch ultra závodů, někdy je, že chce ještě odběr krve, kvůli hematokritu, protože tam většinou Bývá, jsem do, doping. Ty to býval tak, že první tři a jeden losovaný jde vlastně jo. na moč nebo na krev kvůli dopingu. dopingu Závodník si platí úplně všechno sám. Ubytování a těch, těch všechny věci. Všechno je od všechno je režii závodníka. Takže jestli je sponzorovan nebo si to jo, splatí, takže si to platí sám. A jaké jsou odměny? Kromě toho samozřejmě pocitu a toho titulu, že to člověk dá, je, je tam i nějaká, nějaká odměna price money. pro vítěze? No price money. Tak to bylo minulý rok tam v ten nasobný to bylo mistrovství světa, tak oni pro pět závodníků tam měli, ale to vlastně ani nesplňovalo to startovné, takže to bylo takové jenom takové všimné kam, kapesné, takže hmm. to není vůbec o penězích tady toto. Jak to máte se zaměstnáním? Čím se živíte a jak to funguje, když jdete na měsíc, zmizíte z práce? Tak já jsem předtím, než teď jsem zaměstnaný, jsem u DHL, forwardingu, letecká doprava, ale předtím jsem 27 roku pracoval ve vazební věznici Ostrava. Takže půvěd, jako dozorce. Jako dozorce a jako příslušník Ostrahy, mm -hmm. přesněji. No a vlastně jsem odešel, teď pobírám takovou jak kdyby rentu, ale to mě neuživí jako takhle. Takže jsem si našel takové zaměstnání, kde nedělám, vlastně na směny jsem dělal noční svátky a tak dále. Teď prakticky dělám od 8 do 16 hodin a mám soboty, neděle volné a bydlím ve studence a mám to 10 km, nejezdím do Ostravy, takže a podpora tam je tež byl jeden z mojich sponzorů taky. Jo. Takže jste dostal neplacené volno na toho Ironmana? Ne, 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 ne. Já jsem vlastně to celé do, tu celou dovolenou dal na ten závod. A <laughs> to byla vaše dovča, jo? To byla vlastně moje dovča. <laughs> <laughs> Víte, co by mě zajímalo, jak se člověk dostane k tomu, že zvládne 20-násobného Ironmana? Vždycky jste byl takhle soutěživý, sportovně založený. Jakou máte historii v tomhle? Od malička jsem jako sportoval. Jo, a Co jste dělal? Ve všech disciplínách jsem reprezentoval školu základní. Jo, byla tabule rekordů v atletice a tam bylo pár zátků, kde jsem nebyl já. A kde jste chodil do školy? Ve studence, mm -hmm. na základce. A já jsem chodil do 8 třídy a tam byly rekordy i devaťáku. A já jsem v osmičce už ty devaťáky přebíjel, takže jsem byl jako tak geneticky dobrý na atletiku. Je tam pořád ta tabule? Nevím, nevím, <laughs> ale budu tam mít 14. besedu, mě pozvali, takže jsem zvědav. Se podíváte. Tak se podívám, jestli tam někdo je nebo není, nebo jestli ji mají. No ale tak hrál jsem od malička hokej, ale chytal jsem. Takže e, ta fyzička byla vlastně, já jsem byl takový sprinter nebo tak, vrháč dynamický skakal jsem do dálky, tak nebyla taková vytrvalostní. Pravě naopak, já jsem byl takový rychlý na krátké tratě. A tady tomu pak jsem ještě na vojně, jsem byl vlastně u Pruskomáku, tak jsme tam hodně běhali, tam jsem přičichl k té vytrvalosti a hodně jsme cvičili. Jo, takže i ta posilovná, všechno, takže i ta morálka, taková ta disciplína, jo, zodpovědnost tam prostě byla. Já jsem byl ještě tak na podstudnické péšce v Prešově, takže já jsem měl pod sebou četu rotu, jo, takže já jsem musel ještě zodpovídat. A zbr, uh, Hlídali jsme zbrojáky, jako, takže to byla zodpovědnost. No. No, když jste byl tak šikovný, to, to vás nenapadlo, nebo neměl jste e, šanci zkusit se tím živit, třeba dělat profesionální sport nějaký? No, právě na ten hokej jsem hrál ve studence Krajský přebor. V, v 17. jsem začal hrát za muže, ale už se to nepodařilo, to promění na vojnu. A tě, ty dva roky na vojně, prostě když člověk nehraje hokej, okay, to, to ztratí. Jsem přišel zpátky a už to bylo prostě také jalové. Nedostal jsem se do toho a prostě už jsem se aj změnil zaměstnání, protože e, jsem pracoval v vagonce studenka a ta už takzvaně už končila, jak kdyby, tak jsem si našel to zaměstnání v Ostravě, toho vlastně ta vazební věznice. Mm -hmm. No a tam jsem vlastně začal posilovat, protože jsem si říkal, bachař musí nějak vypadat, takže jsem to dosáhl 100, nejvyšší vábla 115 kg jsem začal posilovat a hodně jsem jedl. Jako, nebyl jsem úplně jako vyrysovaný, ale prostě jsem cvičil, ale prostě už člověk dlouho stojí, tak mu opouchlej nohy a přitení se, jo, tak mě ty kotníky zlobily, tak jsem začal, si vzpomněl jsem si na tu vojnu, tak jsem začal ráno vždycky nalačno běhat, pak jsem přidal to kolo, začalo mě bavit, nejen plavat se neměl, no jsem plaval prsa. No a pak jsem si vzpomněl, že jsem kdysi chtěl dávno být ten Ironman a to, a my jsme dostali nabídku z práce, že se můžeme takovou závodu zúčastnit jako štafeta v Praze. Tak to se mě hned nadchlo, tak jsme se, pět nás se prostě domluvilo a jeli jsme tam. A udělali jsme tu štafetu a mezi tím tam byli ti jednotlivci, Petr Vabrošek a spol, ano. jako. A já jsem je viděl a byl jsem s nimi úplně nadšený, jak, jak oni úplně plavali, jak žraloci a jezdili <laughs> na kole úplně šíleně a běhali úplně, jak kdyby nic předtím neměli. Takže tam tak, jste se rozhodli, že bude to Ironman? Tak jsem prostě řekl těm klukům, že hoši, příští rok nejdu s vámi štafetu, já to pojedu jako jednotlivý jak co by dal Ironman. Samozřejmě, že se mi vysmálí, to je takové to, že bych je předběhl. Jo. Přitom v té štafetě jsem nebyl nejlepší, patřil jsem spíš mezi ty dva nejhorší. Jo. Ale prostě jsem to viděl a říkal jsem si, to je jedno, za těch 17 hodin tam byl limit, to musím zvládnout. No, takže jsem se na to připravoval a za rok jsem ho vlastně udělal. Již jsem neměl pořádně jako plaván, ani maraton jsem předtím neběžel, ale tak jsem se pomaličku připravoval. A... Takže na poprvé jste ho dal? Na poprvé jsem ho dal a to bylo takové, že jsem byl jako spokojený, ale pak mě to chytlo, prostě ten pravidelný trénink. Říkal jsem si, jsem tam byl sám, jsem plaval ty prsa, tak jsem se zkusil naučit plavat kraula, protože ten král, i v knížkách všecko, že člověk se u toho tak neunaví ty nohy. Hmm. No, takže ve 40 jsem se naučil plavat kraula. Když trénujete na Ironmana nebo vůbec trénujete, abyste se hýbal, co z těch tří disciplín máte nejradši a co vás baví nejméně trénovat? Tak, aby si člověk zlepšoval, tak musí mít nejradši všechny tři disciplíny. Takže ten, to plavání mi nešlo ze začátku, ale prostě já mám takovou tvrdou hlavu, že jsem, ta, mě říkají hodně, velký urpuťák, takže já to tak vlastně... Eh, Dělám dlouho, až se to povede. Ale měl jsem kamarády prostě plavce, kteří mi řekli, co děláš špatně, nebo takhle. Ale neměl jsem trenéra. Naučil jsem se to sam, jako samouk, oni mi jenom říkají, co dělám špatně. A do dneška s nimi plavu, a to jsou uh, to, borci, co plavali kanál La Manche, Jo. Dobře, ale tak když máte uh, sobotní ráno, ví, víte, že v pátek že plánujete, že půjdete ven, mm -hmm. nebo že budete trénovat a můžete si vybrat z těch tří disciplín, tak co máte nejradši? Tak když prší, tak sednu na kolo a jedu na virtuálním trenážeru, Pustím si třeba z Havaj nebo la, la, Gargano ne, nebo nějaké Lago di Garda, nějakou pěknou přírodu a, a, je, kolem, jo? a jezdím jako virtuálně doma v, v obývacu hmm. jezdím, jo. A nebo si zajdu na bazén, jeho ráno. Asi moje poslední otázka. Vy jste teďka pár týdnů po tom skvělém úspěchu. Těžko se to asi bude překonávat. Co chcete dosáhnout příště? Chcete být 20 e, násobný Ironman ještě jednou a zlepšit si čas a zlepšit si výsledky nebo je ještě nějaká vyšší meta? Přiznám se, že, že se v tom nevyznám, že nevím, jestli je nějaký 30 násobný nebo něco takového. No právě, že o tady tom ta ultra federace uvažuje, že by dali ten 30 násobný. Zatím to není. Zatím to 30násobný komplet ještě nebyl. V 2013 byl závod každý den jeden Ironman. Takže 30krát jeden Ironman. Ten byl a ten bude příští rok v Italii právě. Jo? O tom teď uvažuju, ale všechno teď záleží na sponzorech. Takže teď neřeknu vůbec, na co se zaměřím. Jo? Mm. Já se prostě požádám sponzory a podle toho se zařídím, jak se říká. Ale co jako bych chtěl, jako takhle bych chtěl nejenom to udělat, to být, protože já jsem takový napůl uspokojený z toho závodu, protože když si analyzuje ty výsledky a vidí, že já jsem vlastně do půlku závodu vedl o 12,5 hodiny skoro, jo? a pak to tak ztratí, jo? takovou blbostí, jo? a potom mají třeba ten zánět se nedal Aha. nějak, nějak prostě to počasí a všechno, prostě někomu to tak sedne zrovna v tu chvíli nebo tak něco, prostě tak chci ten sportovní úspěch, chci ten sportovní. To, že udělám, i kdyby to bylo 30, to si na to si věřím. To je prostě takový ten, že každý den jde, já to říkám tak, že někdo to dělá každý den, ani neví, že je takový Ironman. Já to přirovnám k tomu, že já vlastně to tělo mám tak přizpůsobené, že já u toho moc nevydávám energie jo, a srovnávám to s člověkem, který e, pracuje třeba na nohách, je v práci, třeba z 8-12 hodin, pak přijde z práce a staví dům po práci své pomoc. No a z dalších, a dalších já nevím, 5-6 hodin staví dům. Jo? a pak jde spát a za ráno se probudí. Jde na kole do práce třeba. Jde na kole do práce, tam je celý den na nohách a pak přijede z práce a zase staví dům. A on to nedělá měsíc, ale on to třeba zdělá dva roky v kuse, kromě zimy třeba. Takže a teď mu to nepřipadne, on si to tělo si to zvykne. Jo? Já jsem třeba měl problém taková specifika prostě pro lidi, kteří vůbec neví, jak to je, že to tělo si zvykne na to, co mu ten člověk dá. Jo? Jak já jsem měl problémy s tou šlachou, tak jsem nakonec zjistil, že já nemím chodit. Prostě pro mě běžet je pohodlnější, není také unavnější než chodit. Jo? Já když se dostanu už někdy na hory, tak já tam většinou běhám. Ale když jdu nebo jdu nakupovat něco, tak, nohy. tak jsem zničený úplně strašně. <laughs> A to jsem 20, jo, to prostě nejsem zvyklý na, na, ten, na tu chůzi, že teď člověk, aby ušetřil ten čas, jako si to musí naplánovat, takže už vlastně šetřím tím autem, že hodně, jo, když jsem chodil nebo jsem měl přijít, tak jsem chodil víc, ale prostě teď už jenom jsem běhal, ale ta ch, rychlá chůze nebo tak, to ty čtyři dny mi dali hodně zabrat, jako děkuji, že jste přišel do našeho podcastu. Děkuji, že nejen nám, chlapům po 50, ukazujete směr a dáváte velké šance. A přeju hodně zdraví, to asi je hodně potřebná věc, a taky vůle k tomu, abyste dokázal to, co si přejete na shledanou. Děkuji, nádherné. Chcete počuní? Odebírejte nás na YouTube a poslouchejte nás všude, kde se poslouchají kvalitní podcasty.